Prolomit bariéru nedůvěry mezi Čechy a Němci hodlají organizátoři ojedinělé akce nazvané Festival 2000 společně do nového tisíciletí. Program připravený na 21. května na Chebské náměstí krále Jiřího počítá s mnoha hudebními produkcemi a pořady. Od ekumenické bohoslužby přes slavnost s debatou o česko-německých vztazích s ministrem Pavlem Dostálem až po koncert kapely Laura a její tygři a skupiny Wolfganga Bucka. Chceme tímto festivalem ukázat určitý pohled do nového století. Století, které právě končí, nám přineslo mnohé těžkosti, především co se týká česko-německých vztahů. Nyní ale máme určitě dobrý důvod slavit. Již 10 let můžeme svobodně jezdit přes hranice. Nedávno jsme se stali partnery v Severoatlantické alianci. Již v blízké budoucnosti my budeme rovněž v Evropské unii. A to je určitě důvod k tomu, abychom tyto úspěchy společně oslavili. Festival je zahrnut do kalendáře přibližně 100 akcí pořádaných na obou stranách hranice od března do září tohoto roku v rámci projektu Hranice přesahující akce, u jehož zrodu stála německá organizace Fórum usmíření Oberfranken.